Ulice u Panasonicu v Plzni, stavba kruhového objezdu a nové komunikace, která propojí Folmarskou ulici s ulicí ke Karlovu. Projekt zahrnuje výstavbu nové dvouproudové komunikace, která bude propojovat ulici u Panasonicu přes Folmarskou. A investice činí téměř 3 miliony euro a bude dokončena tento rok v roce 2024. V souvislosti s výstavbou nové komunikace a kruhového objezdu provádíme taky přeložky inženýrských sítí, upravujeme světelnou signalizaci na Folmarské, protože tam realizujeme nový odbočovací pruh a instalujeme nové trolejové vedení, které bude sloužit městské dopravě. Tento projekt propojuje důležité místní komunikace a zkracuje trasy a zároveň silnice bude sloužit jako obratiště pro autobusy a trolejbusy, což zlepší dostupnost veřejné dopravy. Nová komunikace ale není jediným projektem společnosti v Plzni. V její blízkosti se nachází Panasonic Park Plzeň Digital, který je moderním a udržitelným projektem. Kromě toho, že jsme tady už dokončili budovu pro společnost BOL, tak nás tady čeká ještě výstavba budovy, kterou my nazýváme Hala C. Tato zatím nemá uživatele a věříme, že to bude výroba nějaká high-tech, která sem přitáhne vlastně další výrobu do krásné lokality právě plzeňské průmyslové zóny. Klientem společnosti Panasonic je také Panasonic, kterému Panasonic pomáhá v rozvoji. Společnost Panasonic je již naším klientem. Vlastně v minulém roce jsme pro ně postavili novou halu v lokalitě Nýřany, tak aby oni vlastně mohli vystěhovat se ze své stávající haly, zrekonstruovat ji a tak dosáhnout rychleji uhlíkové neutrality. To vše zapadá do strategie společnosti Panasonic pro budoucnost této oblasti. Naším cílem určitě na Plzeňsku je zlepšovat celkově infrastrukturu celého regionu, přinášet další vlastně výroby s přidanou hodnotou a projekty s přidanou hodnotou a tím zvyšovat vlastně tady konkurenceschopnost České republiky a zlepšovat vlastně průmyslovou soběstačnost České republiky. Z Plzně Miroslav Sedláček, Televize ZAK.